Martina Sáblíková Zázrak na bruslích je sice útlá knížka o mladé holce, ale v podstatě zahrnuje celou její krátkou dráhu od 13 let, kdy se začala věnovat sportu a kdy v podstatě trenérský guru Petr Novák objevil. Do té doby v podstatě rychlobruslení nebylo nějak v České republice známé, nebo moc se o něm nepsalo. Tento sport byl tak nějak na pokraji zpráv. A pan Roman Streisbír, jihlavský novinář a v podstatě reportér, se sportovcama s panem Novákem vydával na cesty, kde oni trénovali, kde prostě chytali jednu medaili za druhou. Až najednou tady byl Vancouver, kde jsme v podstatě v momentě, kdy měla Martina závodit, tak se všichni dověděli o tom, že takový sport existuje. Naše nakladatelství tuto knihu přijalo do svého plánu v květnu 2009. No a do té doby jsme v podstatě žili v klidu, bude, nebude, bude na Vancouver, nepůjde na Vancouver, bylo to hodně daleko. Původně jsme ji chtěli vydat na Vánoce, jakoby dárek pro ty, kteří tuto sportovkyni obdivují. No a nakonec z toho vznikla velká akce a zjistili jsme, že tolik materiálu, kolik máme, sice bude stačit, ale nebudeme tam mít ty nejaktuálnější záležitosti, a to je Vancouver. Medaile, které eventuálně může získá, nezíská. A taky poslední fotky, poslední rozhovory a situace, v kterých se odstala zrovna v tom největším kolbišti. Je jasné, že my jsme žili jinou olympiádu v nakladatelství než Martina v Vancouveru, ale nakonec se dílo podařilo a poslední 3 dny, kdy v podstatě byly naplněny tím, že jsme čekali na každý článeček z Vancouveru, čekali jsme na každou fotečku, dávali jsme dohromady a slibovali knížku do konce, aby byla co nejaktuálnější, tak pak se jenom celý víkend tisklo a po všech těch zlatých medailích Martininých jsme v podstatě i my doběhli do cíle a 2 dny po jejím návratu v republice ji už čekala hotová kniha, velká sláva, křest, který jsme pojali symbolicky, a to je, posypali jsme knihu ledovou tříští, kterou pan Novák údajně dovezl z Vancouveru v termosce, což si myslím, že určitě zabralo a jen si přejeme, aby se té knihy prodalo co nejvíce, aby se lidi dověděli, jak je to skvělá holka.